Jaké je spojení mezi Bridget Mendlerovou a Chynou McClainovou? Nevíte? Tak se podívejte. Bridget Mendlerová hraje v Hodně štěstí Charlie, ale také v Kouzelnicích z Beverly se Selenou Gomezovou. Selena Gomezová se ve Sladkém životě na moři setkala s hvězdou Debbie Ryanovou, které se pro změnu připletla do cesty Hannah Montana. A Hannah Montana odstartovala kariéru hvězdy Farmy Rock Chyny McClainové. Jak jednoduché, když víte jak? Hvězdy ve spojení v Disney Connections. Tento týden od 16:30 na Disney Channel.